Věda plus. U dětských a mladistvých pacientů přibývá případů s depresemi a úzkostnými poruchami. Dostupnost péče se ale zhoršuje. Děti s akutními potížemi čekají na termín v odborné ambulanci i 3 nebo 4 týdny a na běžné vyšetření se může čekat i měsíce. Chybí také specializovaná lůžka. V posledních letech stoupl počet dětí se sebevražednými myšlenkami. Tvoří asi 2/3 hospitalizovaných na odděleních dětské psychiatrie. Přibylo také výjezdů zdravotnické záchranné služby k dětem, které se sebe poškozují. My jsme teď ve spojení s primářem dětského oddělení psychiatrické nemocnice Havlíčkův Brod a předsedou Asociace dětské a dorostové psychiatrie Tomášem Havelkou. Dobré odpoledne. Dobrý den. Pane Havelko, jak byste tu současnou situaci označil? Jako kritickou? Já myslím, že slovo krize už není aktuální. Já myslím, že se jedná o kolaps, který zažíváme přibližně od druhé vlny covidu. Jak se to říkala, ty čekací doby jsou extrémní, kdy se pohybujeme v řádu týdnů, ale spíš bohužel měsíců, a jsou to čekací doby jak na ambulance, tak na lůžka. V případě těch ambulancí to třeba pro mě není nějak nová informace, tak jak je možné, že to dospělo tak daleko? Co se tady zanedbalo, nebo případně kdo tady něco zanedbal? Tak je zde dlouhodobě zanedbané financování dětské psychiatrie. Ono včera v Senátu zaznělo, že pediatrické obory jsou popelkou, co se týče financování, a pedopsychiatrie nebo dětská psychiatrie je popelkou mezi pediatrickými obory stran financování. Takže to trvá mnoho let, možná desítky let, my na to upozorňujeme, a rozhodně také nedostatečná výuka na lékařských fakultách. A také se podcenila důležitost lůžkové péče, kdy dlouhodobě klesá počet lůžek, a tento trend bohužel byl i zvýrazněn snahami v rámci transformace péče, a doslova na poslední chvíli se nám podařilo zachránit dětskou psychiatrickou nemocnici Opařany, která funguje dál, ale ještě v prosinci minulého roku nebylo jisté a vypadalo to spíš, že bude zavřená. A ve vážném ohrožení byla také dětská psychiatrická nemocnice Louny. Obě naštěstí běží dál. No, navážu na vás. Probíhá tady reforma péče o duševní zdraví. Tak kam pokročila, pokud jde právě o pedopsychiatrii, o péči o děti? Tak reforma se zatím spíš vyhýbala dětské psychiatrii, byla vytvořena 3 centra duševního zdraví a je důležité říci, že my stojíme za odbornými kroky reformy. Já říkal to i včera pan ministr, který stojí za reformou, ale zatím, aby postupovala odborně, nikoli ideologicky. A tady byly snahy o to, že nové takzvané komunitní týmy nahradí například lůžkovou péči. To je zcela neodborný postup a ohrozilo by to ty děti. Takže ty nové služby v rámci transformace péče musí doplňovat stávající služby, nikoli že zcela nahradí. No a ta lůžková péče, ta by ale mohla být i ve všeobecných nemocnicích. Nemusely by to být jenom bývalé léčebny, tedy psychiatrické nemocnice. Jak je to tam? Rozhodně my jsme proto, aby byla ta oddělení i ve všeobecných nemocnicích, ale musíme říct, že to musí být odborná pracoviště, nikoli jako 2-3 pokoje na pediatrickém oddělení. Je třeba si uvědomit, že dětská psychiatrie je zcela jiný obor, který má zcela jiné potřeby než pediatrie. A to nevědí pouze dětští psychiatři, to vědí i pediatři, a vůbec se nehrnou do takovýchto snah, které oni označují za zcela neodborné až ideologické. No, já se ale vrátím k tomu nedostatku dětských psychiatrů. Ví se o tom dlouho. Psychiatrická společnost neupozorňovala třeba fakulty, myslím tedy medicínské školství, aby víc nabízeli tuto specializaci. Nikdo se tady nesnažil o to, aby přibylo lidí s odborností na pedopsychiatrii. My dlouhodobě o to stojíme, protože je známá věc, že medici, kteří se rozhodují pro své budoucí povolání, tak často i zvažují dětskou psychiatrii, ale je zde stigma toho oboru a
případně některý medici ani nevědí o té dětské psychiatrii. A my jsme se snažili ve spolupráci, nebo respektive ministerstvo zdravotnictví se snažilo ve spolupráci s ministerstvem školství o zavedení stipendijních programů právě pro zájemce o dětskou psychiatrii, ale bohužel tohle zatím stojí a my to urgujeme. Sám jste už zmínil, že na duševním zdraví dětí se podepsala pandemie koronaviru. Jak dlouho se to ještě bude řešit podle vás? No tak, já nemám křišťálovou kouli, ale ta situace byla hrozná i před pandemií. My jsme predikovali, že tento stav nastane, a to jsme ještě nevěděli, že bude pandemie koronaviru, která to pouze urychlila, já bych si troufl říct, že o pár let, ale do současného stavu bychom se dostali tak či tak, protože tento trend trval roky, možná víc než 10 let, a my jsme na to neustále upozorňovali. A vlastně paradoxně nebýt toho skokového zhoršení kvůli koronaviru, tak je možné, že by se to vůbec nezačalo řešit. No a teď dá se předpokládat, že se situace ještě zhorší kvůli válce na Ukrajině, protože pro mnohé děti a dospívající je to těžko uchopitelné téma, snaží se mu bránit. No tak podobně jako u covidu lze předpokládat nárůst úzkostných a depresivních poruch a v déle dobejším horizontu by mělo vliv případné zhoršování socioekonomické situace rodin. Takže tohoto se lze obávat. Dobře, děkuji vám za odpovědi a za váš čas. Tolik primář dětského oddělení psychiatrické nemocnice Havlíčkův Brod a předseda Asociace dětské a dorostové psychiatrie Tomáš Havelka. Naslyšenou. Naslyšenou. A ještě jednou o dětech. Jak je naučit bezpečně se pohybovat ve světě digitálních technologií a v online prostoru? Tomu se věnuje nový rodičovský průvodce džunglí digitálního dětství a puberty. Napsala ho odbornice na technologie Michaela Slusarev. Podílela se také na výzkumu zaměřeném na to, kolik času a jak děti strávily s obrazovkami během pandemie koronaviru. No a s dalšími informacemi už je ve vysílání Martina Raš z naší vědecké redakce. Pěkný den. Dobrý podvečer. Jednou ze zásadních otázek výzkumu bylo, kolik času denně stráví děti ve věku 6 až 9 let s obrazovkami. Ukázalo se, že mimo školní povinnosti takto trávili kolem 4 hodin denně. U dívek to bylo zhruba o půl hodiny méně. Tato čísla považují odbornice za poměrně vysoká. Za výzkumem stojí taky Kateřina Lukavská z kliniky adiktologie první lékařské fakulty a Všeobecné fakultní nemocnice v Praze. Jsou ale i další odborné práce, například lékařský časopis pro pediatrii Acta Pediatrica publikoval výsledky zahraniční studie zaměřené na malé děti do 3 let věku. Vyplynulo z ní, že se na děti přenášel z rodičů stres a úzkost, které byly charakteristické pro období covidu. A stres se pak odrážel také v množství času, které tyto děti trávily u obrazovek mobilů, počítačů nebo televize. Podle odbornice na technologie Michaely Slusarev se už delší dobu ve spojitosti s časem, které děti tráví s technologiemi, mluví o indexu rodinného stresu. V rodině, kde to ne úplně dobře funguje, kde je nějaký napětí, který může vycházet, ať už samozřejmě v rámci toho lockdownu to bylo z toho lockdownu a z nějakého sociálního napětí a tak dál, ale může to být samozřejmě jako z jiných věcí, typu rodinný spory, rozvod a tak dále, tak vlastně se ukazuje, že jako velice lineárně se zvyšuje i ten čas strávený u obrazovek dětmi. Ve spojitosti s moderními technologiemi a časem, které u nich děti do 3 let tráví, se pak nejčastěji zkoumá jejich řečový vývoj a množství používaných slov. Martino, a jak může právě rodič svému dítěti pomoci vyznat se v digitálním světě a používat technologie rozumně? Třeba velmi důležitý je samozřejmě rodičovský vzor, protože dítě dobře vnímá, jak s mobilním telefonem a dalšími technologiemi zacházejí samotní rodiče, a to hlavně mimo pracovní dobu. Podle Michaely Slusarev ale taky není dobré, pokud rodič příliš hodnotí a odsuzuje, když dítě zrovna digitální technologie používá. Je naprosto kontraproduktivní, aby jsme to nějakým způsobem odsuzovali. Samozřejmě, že můžeme vyjádřit náš názor, ale prostě to dítě tam bude žít a bude s největší pravděpodobností pracovat na počítači nebo s nějakou jinou technologií. Tomu málo kdo dneska unikne. A naopak na nás je, aby jsme tenhle svět přijeli a to dítě naučili se tam pohybovat bezpečně, aby už dokázalo si uvědomit, kdy už je to moc, kdy má dělat něco jiného a tak dál.
Rodič může být podle Michaely Slusarev taky vlastně jakýmsi markeťákem offline světa, který dítěti ukazuje i to, co je zajímavé a zábavné v naší skutečné realitě. Realita prostě je pomalá a je náročná a je náročný tam něco vytvářet a je fakt jako na nás, na rodičích, vytvářet podmínky k tomu, aby děti si mohly takhle hrát, ale pokud je to nenaučíme, tak se nemůžeme divit, že dítě přijde ze školy, udělá úkoly v lepším případě a pak nemá co dělat a ta televize a počítač jsou jedinou zábavou, která ho napadá. Připravit děti na rizika digitálního světa a naučit je dovednostem, díky kterým se digitální džungle mění pak v krajinu, sice stále divokou, ale předvídatelnou, může pomoci kniha Michaely Slusarev s názvem Hry sítě porno. Jsou v ní jednak vědecké poznatky o vlivu digitálních technologií na děti a dospívající, ale třeba i tipy, jak o zákoutích digitálního světa s dětmi různých věkových kategorií mluvit. Tématem je tam tedy například i pornografie, protože je problémem, že pro spoustu dětí pornografie nahrazuje sexuální výchovu, která chybí třeba doma nebo i ve škole. Podle Slusarev je tak nejdůležitější s dětmi o tomto tématu mluvit a vysvětlit jim, že to, co vidí na online videu, není mnohokrát realita a že se dá připodobnit k akčnímu filmu o superhrdinech, proti kterému stojí naše realita o lidech. Dodává Martina Raš z vědecké redakce. Děkujeme za zajímavý příspěvek a naslyšenou. Hezký večer. Stále posloucháte Odpolední plus, který v tomto čase pravidelně věnujeme vědě. Materiál, který by mohl pomoci při lepším skladování vodíku, vyvíjí mezinárodní tým v čele s českou vědkyní. Mohlo by to změnit energetiku i mobilitu. Jak uslyšíte v příspěvku redaktora Petra Kološe, vědci doufají, že se jim podaří objevit materiál a postupy, díky kterým bude vodíkové hospodářství efektivnější než při současném skladování vodíku v tlakových nádobách. Je to pro nás rozhodně velká výzva, které přistupujeme s takovým jako ctivým rozechvěním a nadějí, že se nám podaří ten průlom dosáhnout. Tým expertů z Česka, Slovenska a Japonska vede Ludmila Kučerová ze Strojní fakulty Západočeské univerzity. My jsme vlastně ten projekt postavili na naší myšlence, že my budeme dělat vývoj toho materiálu a jeho přípravu. Kolegové na Slovensku k tomu mají nějaké specifické materiálové analýzy, které my nemáme k dispozici a budou se pokoušet jít cestou malých odlitků. My to budeme dělat mechanickým legováním. A ti japonští partneři jsou specialisté na intenzivní plastickou deformaci, kde nám budou ten materiál deformovat, abychom viděli, jestli tím dokážeme zvýšit schopnost pohltit ten vodík. Podle očekávání vědců by výsledným produktem mohla být směs kovových a kompozitních prášků vzniklých plastickou deformací lehkých kovových slitin. Vědci předpokládají, že když se jim u správného materiálu podaří deformací zastudena rozbít krystalovou mřížku, vznikne v materiálu prostor, kam se místo původních atomů bude moci usadit vodík. Velice těžko se to nějak počítá nebo simuluje, zrovna ta schopnost té absorpce, desorpce vodíku a celého toho chování. A tady je to opravdu i do jisté míry věc náhody, když třeba s nějakou přípravou se ji snažíme jít naproti, jestli se nám podaří ten cíl zasáhnout a jestli ten materiál, který ve výsledku zvolíme, bude ten vhodný. Zhruba 12členný vědecký tým složený z expertů Západočeské univerzity, Univerzity v Kyoto a Slovenské akademie věd pochopitelně není jediný, kdo se této oblasti věnuje. Skladování vodíku má být pilířem takzvané bezemisní energetiky i mobility, kdy se výrobě vodíku elektrolýzou mají věnovat fotovoltaické nebo větrné elektrárny. Efektivnější skladování, než jsou současné tlakové zásobníky, by pro případný úspěch celého připravovaného vodíkového hospodářství bylo klíčové. Určitě můžeme vodík natlačit i do nějaké nádoby, ale ne všude je to vhodné. Taky se ukazuje, že pokud je uchovaný v těch kovových nebo jiných pevných materiálech, potřebujete na uchování stejného množství třeba menší objem nebo menší hmotnost celého toho zařízení skladovacího. Může to pracovat třeba za jiných tlaků a teplot, než když byste to měli natlakovaný v té nádobě. Vyjmenovává předpokládané výhody hledaného materiálu Ludmila Kučerová, vedoucí metalografické laboratoře Západočeské univerzity. Vyvíjený materiál, který by vědci chtěli mít už na konci roku 2023, by měl být kromě jiného tak lehký, aby se kromě stacionárních aplikací mohl využívat i v dopravních prostředcích. To je náš nejambicioznější projekt, aspoň za tu dobu, co já jsem tady a pamatuju si, protože to je pro nás pro všechny krok trošku jiným směrem, než kterým jsme byli zatím zvyklí jít a i uvažovat. Před 10 lety nás asi vůbec nikdo nenapadlo, že něco kolem vodíku bychom mohli mít ambici řešit a bylo nutné řešit.
A my sice máme dlouhodobou zkušenost třeba se zpracováním kovů, kovových materiálů, ale nikdy to vlastně nebylo v téhle souvislosti, takže je to pro nás rozhodně velká výzva. Jedním z materiálů, který se v souvislosti se skladováním vodíku zkoumá, jsou například hydridy hořčíku. Jeho vlastnosti ale připadají našim vědcům neuspokojivé. Doufají, že až na jaře roku 2025 představí svůj finální projekt, budou lepší jak pokud jde o spektrum použitelnosti, tedy o provozní tlak a teplotu, tak také budou umět nabídnout vyšší kapacitu a přitom nižší hmotnost. Ten projekt jako zkouší věc, kterou nikdo předtím neskoušel, ale je postavená na postupných krocích, které už někdo jiný na něčem jiným vyzkoušel a fungují, akorát my jsme je trošku jinak poskládali dohromady. Je to projekt jako předaplikační, to znamená výsledkem nemusí být něco, co chceme okamžitě prodat. Je to spíš jako ověření myšlenky, která by následně mohla vést k tomu, že najdeme komerčního partnera, který by to chtěl přetavit do té komerční podoby. Kromě všech už zmíněných výhodných vlastností by materiál měl být také recyklovatelný. Vědci totiž čekají, že bude fungovat jen určitý počet cyklů. Ideální by tedy bylo, kdyby poté, co ztratí schopnost ukládat vodík, našel využití například v 3D tisku nebo v laserových nástřicích. Petr Kološ, Český rozhlas Plus. Posloucháte Vědu Plus. Denní souhrn nejzajímavějších událostí ve vědě. Každý všední den po 17:30 odpoledne na Plusu. A za 9,5 minuty bude 6 hodin. Stromořadí, meze, mokřady a terasy. Až 80% zemědělců plánuje v nadcházejících 5 letech zainvestovat do krajinotvorby. O 10% méně, tedy 70% zemědělců, budovalo krajinotvorné prvky už v uplynulých 5 letech. Vyplývá to z průzkumu Agrární komory České republiky. Úpravy krajiny pomáhají zmírňovat nepříznivé vlivy, jako jsou třeba vodní nebo větrné eroze půdy. Přispívají tak k zachování kvality půdy a pomáhají v krajině zadržovat vodu. Na Lince Plusu je teď prezident Agrární komory Jan Doležal. Pěkný den přeji. Pane Doležale, dá se z výsledků tohoto průzkumu vyčíst, že jsou zemědělci v posledních letech ochotni investovat více peněz do krajinných úprav? Je to tak, zemědělce to zajímá, jednak to v některých případech řeší právě tu zmíněnou větrnou či vodní erozi, někdy to řeší vodní bilanci nebo respektive zadržování vody v krajině, tady v tom konkrétním místě, a někdy to samozřejmě řeší další věc, a to je biodiverzita. To znamená, aby nějakým způsobem bylo poskytnuto i útočiště živočichům, kteří se v těch daných biotopech běžně nacházejí. A které z těch problémů, které jste zmínil, jsou z pohledu zemědělců největší, že v souvislosti s krajinotvornými prvky? Samozřejmě pro nás je půda základní výrobní prostředek, to znamená, my se snažíme aktivně zabraňovat větrné i vodní erozi, a samozřejmě se snažíme i poskytnout nějaké útočiště pro živočichy, aby tam byl nějaký běžný životní cyklus, aby tam byly opylovači a tak dále. To znamená, i ta pestrost krajiny je samozřejmě pro nás důležitým tématem, ale nejméně důležitým tématem je samozřejmě to zadržování vody v krajině, zvláště v době, kdy se v posledních letech častěji setkáváme s těmi epizodami sucha a musíme se tomu nějakým způsobem přizpůsobovat a alespoň částečně to nějakým způsobem lokálně řešit. A pokud jde o zkušenosti zemědělců, tak které krajinotvorné prvky jsou nejefektivnější a tedy asi i nejvíc preferované? Tak co se týká vodní eroze, tak tam se můžeme mluvit nějakých travnatých údolnicích, dejme tomu nějakých terasách a tak dále. Dělají se různá protierozní opatření, to znamená třeba nějaké pěstování plodin v pásech, kde jsou tam vlastně různé přerušení. Dělají se i různá opatření při zakládání plodin, třeba se je do krycí plodiny, nebo se využívá nějaké pokročilé technologie přesného setí a tak dále. Ale pak jsou tady samozřejmě ty další věci, které jsem zmínil, které souvisejí se zadržováním vody v krajině, a tam to jsou především různé tůňky, různé menší nádrže, a tam vždycky záleží na těch konkrétních místních podmínkách, jestli to v daném místě dává smysl, a vždy je důležité respektovat to, co tam třeba už někdy historicky bylo. Pane Doležele, a jak nákladná jsou taková opatření? Na řadu z těch věcí, které jste zmínil, tak bude zapotřebí asi drahá zemědělská technika. No to ani to není o drahé zemědělské technice, někdy je to o nákupu půdy, protože zemědělci v České republice hospodaří asi z 80 nebo 75% na půdě pronajaté. Máme tady 3 miliony vlastníků půdy, máme tady jenom 30 000 zemědělců. To znamená, zemědělci si často musí tu půdu nejdříve nakoupit,
tak aby mohly vlastně krajinné prvky na této půdě nějakým způsobem provádět nebo realizovat. Protože málo kdo z vlastníků chce vlastně strpět to, aby krajinný prvek vzniknul právě na jeho půdě. To znamená, tam to většinou neřeší nájemní vztahy, ale tam se to většinou řeší tím nákupem půdy. Zajímavou informací pro posluchače může být, že vlastně pro nás jako zemědělské podnikatele není půda způsobila pro jaksi zapsání do nákladů. To znamená, my musíme vlastně kupovat až ze zdaněných peněz, až ze zisku. My můžeme si jí dát do nákladů, což je celkem zajímavé a možná by bylo dobré to třeba případně zmínit. A povězte, už se v souvislosti s extrémními přírodními jevy a změnou klimatu začalo proměňovat české zemědělství a zdejší péče o půdu. Mám na mysli, jestli se nějak začaly měnit ty zemědělské postupy. Určitě, jak jsem tady zmínil, my vnímáme ty opakující se epizody sucha, nechceme určitě přicházet za vládou s nataženou rukou a říkat si o kompenzace, chceme tuto záležitost řešit systémově, ale zároveň vnímáme, že ji musíme řešit společně. Jestli jsem tady zmínil ten problém s půdou, tak to je určitě záležitost, do které je třeba zapojit stát, ale je také do toho třeba zapojit vlastníky. Co se týká státu, tak tam se občas nacházíme v takové zvláštní pozici, kdy sice tady, myslím, že celkem nedávno proběhla diskuze o tom, že by se případně platila nižší daň z nemovitosti právě na krajinné prvky, ale problém je, co je vlastně dneska krajinný prvek, protože pokud vysadíte například stromořadí vedle nějaké veřejné cesty, tak to nelze definovat jako krajinný prvek, protože u nás je krajinný prvek definován čistě jako záležitost, která je obklopena kolem dokola zemědělskou půdou. To znamená, nám tady vlastně chybí něco jako vnější krajinný prvek, což si myslím, že by do té krajiny patřilo, ale bohužel vlastně dneska to státní správa nezná a tím pádem je problém něco takového budovat a je problém na to potom získat i nějakou veřejnou podporu ze strany státu. Tak to bude asi podnět mimo jiné pro zákonodárce. Můžete se snažit je oslovovat, předpokládám, že to děláte, ale co se týče obecného zhodnocení, existuje z vašeho pohledu v tomto směru nějaká ucelenější strategie ze strany státu nebo spíš stát tápe? Tak jsou tady, si myslím, že dobré iniciativy, jako je třeba zmíněná úleva na daní z nemovitosti, nicméně, že by tady byla nějaká úplně komplexní strategie, která by byla konzultována právě i se samotnými zemědělci, kteří jsou vlastně těmi hospodáři v krajině, tak ta tady není nebo respektive nebyla úplně dobře uchopena. On tady existuje takzvaný generál vodního hospodářství krajiny, nicméně zatím byl v nějaké první, respektive první až druhé fázi a existují tady nějaké pilotní farmy a pokusy, ale že by se to přetavilo do nějaké ucelené strategie, která by vlastně reflektovala celou Českou republiku, tak tomu zatím nedošlo. Myslí si, nebo míní prezident Agrární komory Jan Doležal. Já vám děkuji za rozhovor a mějte se hezky. Naslyšenou. Taky děkuji. Naslyšenou. Stále posloucháte Odpolední plus, je 17 hodin 57,5 minuty. Štefánikova hvězdárna na pražském Petříně dnes v poledne stěhovala svůj hlavní a největší dalekohled. Zeissův astrograf, který má hvězdárna už od roku 1930, míří na opravu do Německa. Reportérka Marie Veselá byla u toho, když se musel 5,5 tuny vážící přístroj z kopule přemístit velkým jeřábem. Tady už je průvan nahoře v hlavní kupoli. Ta je otevřená. Toto půjde celé a už vidíte, části jsou z toho odebrané. Dalekohled musela najatá firma nejdřív demontovat. Jeřáb postupně z hvězdárny snášel jednotlivé části 5,5 tuny těžkého přístroje, včetně dvou tubusů. Teprve my takhle vidíme, že vlastně byly rozebíratelný. Petr se stejně jako ostatní, co pomáhají ve hvězdárně, přišel s dalekohledem rozloučit. V loučku u jeřábu stojí i jeho kolegyně Eva. Je mi trošku líto, že nám ten dalekohled odchází, ale tak zase bude lepší, novější, funkčnější. Takže byl to oblíbený dalekohled tady. I tím, že je historický, je to takový unikát, takže jsme ho tady měli opravdu jako mimořádně rádi, bych řekla. Zeissův astrograf se do hvězdárny dostal v roce 1930. Od té doby funguje prakticky nepřetržitě a do vesmíru se přes něj za tu dobu podívali stovky tisíc návštěvníků. 18 let se o něj staral Martin Fuchs. Kdyby sem přišlo cokoliv z dnešní produkce, tak se to za 10-15 let rozsype na prach. Takže poctivá práce. To, co ten dalekohled jako tady vydržel, a to tím myslím v dobrým, je jako takřka zázrak. V čem je vlastně unikátní? Popravdě jako každý takový přístroj je
je svým způsobem unikát, jako to se prostě nekupuje v IKEA. Na světě zbyly už jenom dva takové funkční dalekohledy. Jeden v Curychu, druhý na Petříně. Oprava dalekohledu potrvá asi rok, říká vedoucí hvězdárny Tomáš Prosecký. Už prostě nefungoval, když to tak řeknu, tak dobře. Například aretace už nebyly tak jistý, už tam byly vůle. Hvězdárna zatím nahradí dalekohled modernějším přístrojem. Ten ukáže lidem mlhoviny, hvězdokupy nebo galaxie i z centra Prahy. Z Petřína Marie Veselá, Český rozhlas.